Jistě mi dáte za pravdu, že dodržovat pitný režim v létě není žádný velký problém. Když ale přijdou chladnější dny, máme s pravidelným doplňováním tekutin problémy. Takže na zdraví. Pokud nebudeme správně dodržovat pitný režim, jaká rizika nám to může přinést? Určitě. Především ve výkonnosti budete unavený, ospalý, bude vás bolet hlava. Pokud budete pít dostatečné množství tekutin a těch správných tekutin, které organismu pomáhají, pak se to projeví dokonce i na vaší kráse, poněvadž nedodržováním pitného režimu dochází k rychlejšímu stárnutí tkání, což se projevuje především na pokožce, na vlasech. I v zimních měsících člověk ztratí 2,5 až 3 litry tekutin denně. Říkal jste, že ztratíme 2,5 litru až 3 litry denně. Kolik tedy máme vypít tenhle stejný objem? Denně získáme z potravin asi tak 1 litr tekutin. Ten zbytek bychom měli vypít. Úplně nejpřirozenější je pít přírodní vodu. U nás jsou tyto vody kategorizované podle vyhlášky. Voda pramenitá je nejvhodnější pro pitný režim, poněvadž ji můžeme vypít neomezené množství. Minerální voda, která je důležitá právě kvůli těm minerálům, těm složkám, je důležitá pro doplňování těchto látek, ale nemůžeme ji zase vypít tolik, abychom si ten organismus nezanesli. Naopak je kojenecká voda, což je vlastně úplně ta nejkvalitnější pramenitá voda, kde jsou sledovány především dusičnany, tak aby jsme svým dětem dávali úplně tu nejkvalitnější potravinu. A pak je vlastně pitná voda, což je voda, která je z vodovodních řádů. A to je voda, která je upravovaná, je v podstatě vydezinfikovaná chlorem, popřípadě jinými prostředky, takže ačkoliv je čistá, organismu neublíží, tak mu ani nic moc nepřinese, poněvadž neobsahuje součásti, které má mít a na které je lidské tělo zvyklé. Člověk, který hodně dbá na své zdraví, tak určitě dá přednost pramenité vodě. Tuto vodu je možné nakupovat buď to v klasických PET lahvích, tak jak je známe ze supermarketů, z hypermarketů, anebo využít komfortnější způsob, což je právě barelová voda, která vlastně je dodávána různými společnostmi na našem trhu. Tento systém má výhody v tom, že se k téhle barelové vody poskytuje i přístroj, který tu vodu chladí a ohřívá. Pokud budeme porovnávat dva systémy, o kterých jsem mluvil, to znamená barelová voda a voda v PET lahvích, kterou si můžeme koupit v supermarketu, pak jednoduchým způsobem si vypočítáme z ceny této vody, že litr vody v barelech vás vyjde na stejné peníze jako litr kvalitní značky, kterou si můžete koupit v supermarketu v 1,5 litrovém balení. Ovšem, je zde třeba ještě přihlédnout k tomu, že v ceně té barelové vody je i doprava vody až k vám do kanceláře nebo do bytu. Zatímco z toho supermarketu si ji musíte odtáhnout, naložit do auta, odvízt, vytáhnout někam do 3. patra a pak ještě se starat o odpad. Netahejte vodu sami, zavolejte do fontány. Fontána Water Coolers dodá kvalitní pramenitou vodu, kávu i další nápoje, včetně moderních výdejníků vody a kávomatů přímo do vaší firmy nebo domácnosti. Nyní akce ke každému výdejníku 100 litrů vody zdarma. Fontána Water Coolers, váš nápojový specialista.